Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a jdeme dneska se na scientologii. Možná si říkáte, jak je možný, že natáčím teďka tolik videí, je to díky tomu, že někteří z vás diváků vlastně mi poslali nějaký příspěvek. Dělám všechny tyhle ty videa ryze dobrovolně, takže jenom pokud máte pocit, že vám ty videa něco dali a že máte chuť to nějakým způsobem ocenit, můžete tak učinit, to číslo určitě vždycky pod každým videem. A mě to vlastně umožňuje to, abych se těm tématům víc věnoval a abych taky víc natáčel. Dneska jdeme na další téma, které se týká scientologie a viděl jsem obrovitánský zájem u videa o Willu Smithovi, že byste prostě chtěli vědět něco dalšího o scientologických filmech, jak je rozebírat a tak dále. Já jsem původně chtěl udělat už rozbor nějakého filmu, ale pak jsem si říkal, že možná by bylo lepší a správnější, kdybych vás nejdříve naučil metrologii, jak vy můžete rozebírat scientologické filmy. Jde o to, že vy musíte si uvědomit, co tam vlastně hledáte. Jsou filmy, a teď to rozdělíme do několika kategorií, bude to velice jednoduché. Jsou filmy, které prostě už jenom z podstaty, úplně nejzákladnější věc, mají prostě ve scénáři, v rozhovorech, dané repliky z Habardovo knížek, z Dianetiky, po případě prostě tam zaznívají neustále scény z clearingu, z auditingu a prostě z dalších scientologických aktivit. Příklad After Earth, ty povely, které tam jsou, to je prostě přímo zabádá. Druhým způsobem, jakým vlastně scientologie v těch filmech nějakým způsobem se zpřístupňuje popkulturnímu divákovi, je to, že tam dává narrativy. Ty narrativy vycházejí opět z Hubbardovy kosmologie a z jeho teologických postojů. Dost často tam bývá akcentováno to, že existují nějací zlí mimozemšťané, kteří nás chtějí vymejvat, že nám implantují falešné vzpomínky nebo falešné představy a že existují techniky, kterými my si můžeme na tyto věci vzpomenout. Tohleto přemýšlení nad různým jako vzpomínáním, implantovanýma vzpomínkama vidíte třeba i ve Vanilkovém nebi. S Tomem Cruisem to byl třeba takový jako film, který si na to hodně hrál. Pak můžete mít symboliku. Může to být hodně propojený jenom s představou. Třeba všimněte si zvláštní věc. V hodně scientologických filmech figuruje výbuch sopky. Já vím, že to je jako normální prvek, jo. Ale pro scientologii má výbuch sopky a vybuchující sopka strašně moc teologických spojitostí. Za prvý, je to už obraz, který je na Dianetice, na té hlavní knižce, její obálka odeživa, je tam prostě sopka. Není to nikdy jako úplně vysvětleno, ale v podstatě má evokovat tu mysl, která je jako eruptující. No, ve skutečnosti to samozřejmě odkazuje právě na základní mýtus o Zenovi a o tom, jak do tohohle, do té sopky vlastně byli vrženi zmrzlí tetanové, prostě kriminálníci a problémoví lidé z jiných planet a jejich duchové teďka nás jako negativním způsobem vlastně ovlivňují. Tudle ty symboliky, jako třeba právě ta sopka, nebo i další, můžete dost často nacházet. Já přemýšlím teďka jako příklad nějakého dalšího motu. Jako třeba ti mimozemšťané, kteří v tom vždycky vystupují, ty jsou samozřejmě negativní, ono to není nic zvláštního, protože negativní mimozemšťané, jako, nebo braní jako nebezpečí, to je jako typickým narrativem mnoha, řekněme, jako sci-fi filmů, takže na tom není zvláštního, ale pro scientologie je na tom důležitý vždycky ukazovat taky ještě třetí stránku, no čtvrtou, a to je, že skrze ten narrativ, skrze ten příběh, na kterém jsou vidět různý teologické konstanty a symboliky a přímý, jako citace Habarda, tak kromě toho je tam důležitá ta hlavní postava, která vždycky má symbolizovat toho vyklírovaného scientologa, který si čistí mysl a který si čistí i tělo. To s tím docela jako souvisí, vidíte to právě na tom body perfekcionismu, který je v Cruiseho filmech a na spoustu dalších věcech. Co naopak scientologové ve filmech nemají rádi a podle čeho poznáte, že tam nejspíš nemají scientologové vliv, jsou různý filmy, kde vystupuje démonično, jakýmkoliv jako dobrým nebo šarmantním slova smyslu. Právě Cruiseho filmy jako Interview s upírem nebo Eyes Wide Shut byly pro scientologii hrozně k neskousnutí. Miskevich byl hrozně naštvaný na Cruise. Prostě u obou filmů dělal jako docela silný scény a posílal ho na auditing, takže
pak s tím Cruise přestal. No, takovým typickým motivem, který taky bývá dost často ve scientologických filmech vidět, a to vám udělám takový jako mind blow možná, to je to, za prvý je to zvláštní desinterpretace tělesně a psychicky, mentálně i jinak postižených lidí a s tím související desinterpretace psychiatrie a psychologie jako takové, prostě jako vědecké medicíny. Scientologové, jak asi víte, jsou velice silně proti psychiatrům, takže je to v jejich filmech dost často vidět. A takovým zvláštním režisérem, který teda kromě jiného natočil s Willem Smithem totálně scientologický film, je pochopitelně M. Night Shyamalan, který, nechci říct, že je scientolog, to asi ne, ale myslím si, že v průběhu své kariéry určitě poznal, má v okolí někoho, kdo je scientolog, kdo mu zajišťuje, že občas scientologové mu třeba zaprodukujou nějaký film a pomůžou tam trošku rozšířit svoje metafory a příběhy. A vidíte to třeba i na takový té trilogii právě na té Unbreakable a prostě takhle Glass. Tam vidíte i to, jak je psychiatrie zlá, jak je tam vlastně to tajné společenství skrz tu psychiatričku a jako lidi na vazejčku a tuhle lidi s tou nemocí, tak to jsou vlastně jako něčím nadaný, buď jako nebezpeční, anebo dobří, jako hrdinové. Psychické nemoci jsou, nebo lidé, kteří berou třeba prášky na deprese, jsou vždycky jako popisováni jako démonští třeba v dalších filmech, jak je to ten horor s tím výletem k prarodičům. Jo? V dalších Shyamalanových filmech to prostě vystupuje. Všimněte si takovýhle věcí. Ono upřímně nejde podle mě tuhle těma metodama samotnýma poznat, který film je scientologický. Může vám to jako něco možná naťuknout, ale vy musíte vždycky hlavně to propojit s nějakýma prokazatelnýma faktama. Jo? Musíte prostě vždycky najít, jestli tam teda nějaký scientolog vystupuje. Jo? Třeba příklad, když Will Smith, máme jasný napojení na scientologii tím, že posílal prachy na scientologickou církev, že založil scientologickou prostě školu a jeho manželka prostě byla v Celebrity Centru docela často a tak dál. Víme, že prostě byli s tím spojený. Tak logicky, když ještě něco točil se Shyamalanem, tak jako můžeme předpokládat, že tam nějaký spojení je. Jo? Ale to stejný Cruise, jo? Když třeba Cruise bude hrát takovýhle filmu, tak si můžete říkat, OK, tak asi když je scientolog, tak je to dost možný, nebo Travolta. Ale abyste si jako typli, ty jo, tenhle ten film je proti psychiatrii, tak to, nebo vystupuje tam nějaký psychiatr jako zlej, tak to musí být automaticky scientologicky, to takhle samozřejmě není. Ale může vám to jako někdy trošku něco zcvrknout, jo. Takže na tohle buďte prosím vás opatrní. Málo kdy nechoďte většinou tuhletou cestou, že byste to hledali náhodně ve filmech. Hledejte si lidi, kteří jsou prokazatelní scientologové, a od nich si to pak hledejte, jo? Nebo organizace, který třeba filmy, které byly dostaly dotaci na svůj vznik od nějaký scientologické firmy, jo? Tak to třeba je takový jako vodítko, který by vám mohlo něco napovědět, ale jinak jako bez toho si myslím, že to není úplně šťastný způsob a spíš byste skončili jako nějaký jako konspiratici. Mě by zajímalo, jestli když jsem tohleto takhle jako předestřel, jestli máte třeba pocit, že právě nějaký filmy vás v tomhletom slova smyslu ovlivnily, jo? Který třeba popisujou dost silně braní antidepresiv jako něco špatného, démonského, nebo ty další motivy právě bývá to zvláštní jako takhle, ono zase přesně. To, co dělá Tom Cruise, jakože silný muž, neporazitelný, který dělá nějaký kury, to by i Chris Hemsworth mohl být vlastně scientolog podle tohohle, protože taky překonává svoje limity v nějaký tý show a tak dále. A bylo by jakoby hloupý si myslet, že kvůli tomu on je scientolog. Jo. To asi nebude. Ale určitě by byl vhodným kandidátem pro někoho, koho by scientologové přesně chtěli, protože on jim jakoby by vyhovoval, ale asi je chytřejší 100% na to, než aby k ním vstoupili, když teda doufám, jako jo. Takže takovýmhle způsobem můžete samozřejmě pátrat, ale kdybyste třeba našli, že už má bratra, který vstoupil do scientologie, nebo někoho blízkým okolí, se kterým natáčel tu show, no tak
už víte, že třeba není on scientolog, ale že poznal někoho, kdo je scientolog a kdo mu nabídl něco takovýhleho a třeba i nějaký kurzík auditingu, že jo. Ono to nebude asi tak zvláštní a co si budeme povídat, ono asi není špatného to právě jako vyzkoušet. No, nejistější je samozřejmě vždycky po filmech produkovaný Tomem Cruisem nebo prostě nějakou z těch jasných osobností a podle toho se na to nejlíp koukat. Ale jak jsem říkal, nehledejme v tom hlavně nic konspiračního, nehledejme v tom ani nic jako negativního, to jsem zdůrazňoval v tom minulém díle, protože scientologická náboženská nauka jako taková podle mě není nebezpečná, je to prostě mýtus a hezký příběh, nebo může to být zapojený do všelijakých příběhů a to, co je problematické na scientologii, jsou některé její praktiky a na to jako je nutné se zaměřovat. Ale zajímalo mě, jestli na to má třeba jiný názor. No, to debankování psychiatrie je teda takhle dobře. Ten negativní postoj k léčení tradičnímu, to je teda něco jako špatného, co si myslím, že je takový trend. Já vím, že to není úplně jako dobrý, jako říct někomu, hele, máš deprese, tak začni brát prášky a tak dále. Ale na druhou stranu, ono to taky není takhle ve skutečnosti psychiatrii, tak jak tvrdí scientologové, že jenom vám někdo dá prášky a čau. Jo. Neříkám, že nedochází ke zneužívání a tak dál. Jako dřív to bylo asi dost šílený, co si budem říkat. Ale to navádění lidí, kteří mají třeba deprese, aby vysadili zničování z prášky a začali věřit nějaký alternativní metodě, to si myslím, že je velice nebezpečné a vede dost často i k sebevraždě těch lidí nebo nějaký radikalizaci. Takže to samozřejmě jsou jako rizikový faktory, který právě můžou být vědět, ale myslím si, skrz scientologický film nikdo nevstoupí ke scientologům, jo. To je tím, že oni to lidi neví, že to je scientologický, tak čemu jim to je, jo. On jim to je opravdu jenom k tomu, aby šířili tu popkulturní představu. Já si myslím, že to je otázka jejich prestiže taky a že v tom vlastně není nic funkčně, jako že by jakkoliv ten film vás víc, jako OK, může vám třeba představit nějaký, nebo který implantoval představy, ale prostě ukázal nějaký představy, který vás předtím nenapadly a který třeba pro vás můžou být zajímavý, ale to je prostě, i kdyby někdo sfilmoval doslova do písmene Habardovu teologii, tak na tom není nic špatného. To je zajímavý film, můžeme se na to podívat a nijak nás to jako samo o sobě nevymejvá. Takže, jak říkám znovu, nahledujeme na tom vlastně nic špatného. No, tak doufám, že vám tato metodologie trošku pomohla zaměřit se na ty různé části, což znamená scénaristické vložky, nadativní prvky kosmologický, potom na, co jsme to ještě říkali, symbolika, různá zvláštní dianetická, ty jejich symboly a tak dál, to si různě projděte, co všechno by tam mohlo být, ta pozice těch mimozemštěnů a tak dál, a ta hlavní postava, která musí být scientologická, jo, a řídit se vlastně tím auditingem někde v průběhu toho, recoverovat, jako obnovovat si vzpomínky, a všechny možné věci. Někdy to je opravdu jenom o dosažení těch božských schopností skrz nějaký kvazi vědecké nebo kvazi biologické jako prvky, to jsou třeba filmy z Travoltu a tak dále. No, ale to není vlastně asi nic zvláštního. No tak jo, tak doufám, že se uvidíme příště a příště už s nějakým konkrétním rozborem filmu.